osud natknutý chrám. Matky Boží, I'm
Dobře.
Ženy v Paříži jsou stejně krásné jako dnes. To mě uklidňuje. Rozsvíci, ano, to je výborný první to a já si jdu pro vínečko a pak budu pokračovat ve svém přímém přenosu. Tak dobře, já budu mluvit neustále a soustavně. Ano, viděli jste nádherný dokument o souboru Olympic v tomto věčném zombi české pop music, které soustavně nás potěšuje svými novými tvůrčími výkony. Na poli populární hudby, které hudební publicista Jiří Černý trefně říká pop music. Ano, to je ta pop music, která je... Fakt to běžné, jo. Ano, to jsme si všimli. Tak zkud do toho, jak mi to dělají na to vědečky. Do toho kopu, do toho...
tom se pokusím. Ale já teď zkusím nový, že nám to tady extra. Ještě, že tady máme Karčenku, která pochopila, že potřebuje na jízdečku, aby to pokračovala. To oblíbe momentování těchto svérázných příspěvků dokumentárnímu filmu. Honzo! Proč to muset vyřešit? Chybí kodek a nevím, jak se. Reklama. To budeš ty reklama. Já taky ne. No, no takhle, upřímně řečeno, my s Honzou oba nevíme. Tak to řekni. Chybí kodek a jsem ne, ale to je potřeba stáhnout do počítače. Ne, ale já nevím, že to Já tomu jako nerozumím víc než...